Tak jsme zpátky přítomní na trati na závodu GT1 na české F1 lize na závodu v Marrakeši. Se mnou zde komentuje Filipe Pete. Dobrý den, zdravím vás ještě raz a vítajte při sledování. Tak tady vidíme menší problém jednoho z jezdců v zahřívacím kole. Otáčet se tady je hodně složité, ale vypadá to, že to nakonec zvládne. Ještě předem bych chtěl trošku říct o menších problémech a technických problémech, které nás trošku potkávají dneska. Zřejmě to nebude úplně plynulý přenos, i tak se pokusíme dokumentovat v těchto mamutích podmínkách, protože opravdu momentálně nejde nic, co bychom chtěli, ale určitě se můžete těšit, že za měsíc a půl určitě dojde ke zlepšení a přejdeme i do HD přenosu, ale bohužel dneska to budeme muset nějak vytrpět. Doufejme, že nás technika trošku poslechne a bude to aspoň trošku dívatelné. Tak, ale všechno už je nachystané na start závodu. Jezdci jsou už seřazeni na startovním roštu. A za pár okamžiků nám zasnou červená světla a bude odstartováno. Tak ještě tam Aston Martin má trošku problémy se zařadit, ale červená světla už svítí a závod bude pomalu odstartován, což se stalo právě teď. A velice dobře tam odstartoval právě Aston Martin, snaží se dostat na čtvrtou pozici. Velice dobře tam úřaduje i Audi. Uvidíme, jak se nám to seřadí do první zatáčky. Vedeníče, ale už tam musí odolávat tlaku Audiny, ale ta se dostala ještě do problému s druhým GT vozem. Bohužel teďka neznám úplně jména a tam je v problémech Ferrari. Tak Ferrari se dostala do velkých potíží. Tak je to Petras. No tak to není moc dobrý začátek pro Ferrari, protože vlastně Ferrari zakončuje celý startovní pole. A pro Ferrari to bude velice těžký závod, protože ta ztráta už je velice velká. Ještě před nimi je Porsche Pavla Hela, ten už má taky velkou ztrátu. No a podívejme se, Pavel Hel chybuje a naráží do svodidel a uráží přední kapotu. No tak pro Porsche a Ferrari to je zatím velké trápení a to jsme teprve v polovině prvního kola. Tak bylo to zbytečná nehoda, škoda něj. Uvidíme, ako sa bude závod ďalej vyvíjať. Zatiaľ to vyzerá veľmi zaujímavo. Tak na prvních dvou pozíciách teda Ford GT a Audi, tady trošku problémy s internetem, ale Audi tam projelo tu šikanu rovně, no a hned ztratilo a doráží na ní druhý Ford GT, což by měl být vůz Martina Košťálíka. Ale ten vypadá to, že nemá úplně nejlepší rychlost a zase ztratil na Audi. No a jinak se vzadu nic moc neděje, tak jestli se nám seřadili na pozicích první Jiří Niče, druhý Denis Zeťák, třetí tam je Martin Košťálík, čtvrtý by tam měl být, těžko říct, Danko Pastor. A dál už nevím, protože grafika zasla, ale to je momentální pořadí na prvních čtyřech pozicích. Ze závodu nám už víceméně trošku odpadli Ferrari a Porsche, ta, jak jsme viděli na začátku, sice pokračují, ale ta ztráta už je velká. Aktuálně na live timingu světí na čtvrté pěstě, na čtvrtém městě právě Pastor, takže asi se poradí trošku mení. Škoda hlavně těch Ferrari, ty se snaží v této části sezóny trošku bojovat, ale evidentně smola se jim lepí na pety. Ano, tady vidíme rozdíl mezi Jiřím Ničem a Denisem Zeťákem, což dělá momentálně půl sekundy, ale podívu, Denis Zeťák zatím drží tempo Jiřího Ničeho jako jediný, zatímco ostatní víceméně už odpadli a vypadá to, že aspoň z tohoto pohledu to vypadá o to vítězství zatím mezi vozem Audi Denise Zeťáka a vozem Ford GT Jiřího Ničeho. Tak Niče jde o titul, takže mal by se držet vpredu a po těch všetkých koliziách z prvého kola
by sa toto poradie už nejako extrémne meniť nemalo. A sme videli v poslední zatáčce trošku v problémech Denis Pastor, ktorý sa tam dostal do menšieho smyku, ale s pořadím mi trošku vypadáva Martin Košťálik, neviem, jestli grafika přímo neukazuje Martina Košťálika, nebo tam došlo k nejaké penalizácii, opravdu netuším, ale zrejme to bude chyba grafiky. Nevím, jestli máš nejaké lepšie informácie, Filipe, k tomu. Mám, bude to iba grafickou chybou, Martin Košťálik stále figuruje na druhom mieste. Áno, na mieste tretím a už sa to spravilo, i když grafika stále úplne nezareagovala túhle informácii. No ale na pořadí sa tá nic nemiení, první Jiří Niče, druhý Denis Zeťák, tretí Martin Košťálik, čtvrtý Denis Pastor a pátý Andrej Chlebec. Ale už je to hodně roztahané, třeba šestý Kopítko už má velký náskok na jezdce za sebou, ale grafika nás absolutně neposlouchá, protože Martina Košťálika mi to ukazuje až šestého, takže což není vůbec pravda, Martin Košťálik, se na něho díváme, ano, grafika už konečně zaregistrovala a ukazuje nám momentální ztrátu Martina Košťálika na Jiřího Níčeho, který ale jede první, takže... Ne, tak omlouvám se, tady mi něco ušlo, Jiří Niče už je druhý. No trošku nás stretajú technické problémy a vidíme to teda aj v závode, áno, blbne trošku aj grafika a zároveň je to pravda, Jiří Niče už je na druhom mieste. Tak to se omlouvám, to nám trošku ušlo, přece jenom tam trošku problém s grafikou ohledně Martina Košťálika nás trošku víc zaměstnal. A mezi tím se Denis Zeťák dostal na první pozici a to s velice luxusním náskokem. No tak zřejmě tam přišla nějaká mina ze strany Jiřího Níčeho, ale Jiří Niče má stále velký náskok na svého týmového, nebo ne kolegu, ale minimálně no, kolegu přímo ze stáje Martina Košťálika. Dále už ostatní mají velkou ztrátu a tady velká kolize, Aston Martin se nevešel do zatáčky, ale v mnohem víc to odneslo Lamborghini Gallardo a to je Kopítko, no tak to je velká smůla, tady se na to podíváme ještě jednou. No, to byla velká rana. Ani jeden z vozů to netrefil, ale přece jenom Kopítko to bohužel trefil přesně na kolo ty pneumatiky a vypadá to, že pro něj by to mohlo znamenat konec závodu. Ano, s tou pneumatikou bude určitě velký problém a kým se zároveň dostane do boxov a zároveň kým mu to opraví a to chvilku potrvá, myslím si, že v tomto závode už v jeho případě o moc nepojde, ak vlastně bude ještě pokračovat. No, tak to nám odpadá další jezdec z těch bojů o té čelní pozice. Tady vidíme pořadí teda první Denis Zeťák už přes 2 sekundy na Jiřího Níčeho. Bohužel grafika opravdu blbne a neukazuje nám to pořadí dál. Ale tady vidíme, jak se pere s Lamborghinem právě Kopítko, ale opravdu bez toho kola jet je velice nepříjemné a velice těžké, ale hlavně taky nebezpečné pro ostatní jezdce, i když na trati zde moc jezdců není. Tak nakonec se dopravil do boxu, ale jak říkal Filip, tohle už pro něj je hodně ztracený závod. Tak dá se povedat, že já jsem odišel z kresla pretekára a Denis Zeťák akurát přišel a vyzerá to, že přinesl so sebou teda velký talent, alebo teda, že je velkým talentom a už v druhém závodě ukazuje, že má na to, aby vyhrával. Ano, určitě jo, tady vidíme momentálně Jiřího Níčeho, který má už opravdu velkou ztrátu, už téměř přes 3 sekundy a Denis Zeťák jede naprosto výborně. Opravdu ujíždí lídrovi průběžného pořadí, ne lídrovi, ale samozřejmě po tomhle závodě zřejmě, jo, jestli se Jiřímu Níčemu podaří dojet na stupně vítězů nebo na jakékoliv líp bodované pozici, než je 5 bodů. A opravdu Denis Zeťák jede perfektně zatím. A špatně nejede ani Martin Košťálik na třetím místě, ale zatím se mu
Jiřího ničeho moc nedaří stahovat. Myslím si, že i ta ztráta mezi ztráta na ničeho se zvětšuje. Ale tady! Tady v problémech Denis Zeťák, tak teďka jsem to zakřik, tak Denis Zeťák jel perfektně, ale až doteď a dostal se tam do větších problémů a Jiří Niče se dostává zpátky na první pozici. Tak to byla v jeho podání velká škoda, asi išlo o jazdickou chybu, bohužel došel zadarmo o město, ale naopak v majstrovském tituli to může pomoct právě Jiřímu Ničemu. No, viděli jsme tu bouračku, to měl Denis Zeťák hodně velký štěstí, že z toho vyvázl víceméně bez poškození nějakého většího, protože ta bouračka rozhodně nebyla mírná. A Denis Zeťák opravdu může děkovat, že může pokračovat v závodě ještě tak vysoko, že to nedokázal využít Martin Koščálík, který ale i přesto, že Denis Zeťák boural, tak nedokáže absolvovat to tempo Audiny. A vypadá to, že Denis Zeťák by ještě mohl stále bojovat o první místo, protože zdá se mi, že momentálně i po té bouračce je stále nejrychlejším vozem na trati. Ano, Zeťák může pokračovat, je to velmi zaujímavé, že po takéto kolizi neotrhol predok alebo v horším případě koleso, takže zaujímavé. No ale teďka přesně Zeťák zopakoval svoji chybu a tentokrát tam přišel i o nějaký díl z vozu. A vypadá to, ano, musí zajet do boxu, tak Denis Zeťák z té své perfektní jízdy přece jenom udělal pár chybíček a pro něj to znamená jen to, že zřejmě dneska se mu nepodaří dojet na stupni vítězů a bude to souboj pouze mezi Fordy GT o ty první dvě pozice. Tak evidentně mu tato trať nesedí, má tu problémy a tímto vlastně se dá povedat, že Jiří Niče ztratil toho největšího konkurenta a mohl by v dnešním závodě bez problémů dojít na prvom místě. Ano, ale na třetím místě jede Andrej Chlebec a to je určitě, si myslím, že překvapení, i když při té účasti dnešní to asi nebude zase tak velké překvapení, ale pro Chlebce by třetí pozice byla určitě velice dobrá a pro Aston to bude, by to bylo též velice dobré, protože Astony zatím vypadá to, že nejsou na tom moc dobře v sezóně. A uvidíme, jestli se podaří dneska Chlebcovi i dovést ten Aston Martin do cíle na stupně vítězů. Je k tomu ještě daleko a jak jsme viděli Denise Zeťáka, chyba může přijít kdekoliv. Aston Martin sa na začátku sezóny držal velmi dobře vpredu, keď v něm jazdil Marek Mikula, který neskôr skončil v kokpite Astonu. A teraz sa snažia dostať dopredu, takže v jeho podaní to vypadá, že by mohol znova nejaké tie pekné bodíky doniesť do stajne. Tak a na čtvrtém místě, v začátku jsem říkal, že pro Porsche a Ferrari je to ztracený závod, ale jak vidíme tady v Marrakeši, v městském okruhu se všechno může změnit jen chvilky a na čtvrté pozici momentálně jede Petr Stavina, jestli mě ta nešálí grafika a všechno možné, tak by to tak mělo být. Na lifetimingu figuruje na piatom mieste, ale je možné, že je čtvrtý, lebo lifetiming momentálne ostal zastavený, takže je to možné. Ano, a podle toho, co vidíme momentálně na obrazovkách, tak by to tak mělo být. Denis Zeťák by měl být 23 sekund právě za Porschetem, takže i pro Porsche by to mohl být velice dobrý závod, kdyby to takhle skončilo. Tak určitě, Porsche jsme v této sezóně velakrát neviděli na popředních místech, takže určitě to bude velmi zajímavé pro nich. No ale po těch prvních kolech, kdy bylo celkem dost bouraček a všeho, tak se nám to pole velice natahalo a vypadá to, že to možná, jestli někdo neudělá nějakou velkou chybu, tak by to mohlo tak klidně i dojít do cíle, protože ty rozestupy jsou v řádu kolem 10 sekund mezi jezdci pomalu, takže vypadá to, že minimálně v následujících kolech se k žádnému velkému dramatu schylovat nebude. Je to velká škoda, že rozostupy jsou také velké a neuvidíme nějakou extra veľa súbojov na trati, jak vlastně nějaký vůbec. Budeme skôr sledovať, ako budú jazdci zvládať samotný prejazd touto traťou. Áno, určite. I ti nejlepší sa dneska utnuli, s tým narážim hlavne na Denise Zeťáka. Ještě by to mohlo být zajímavý s ohledem právě na Denise, protože Denis sice jede až za
No, za Porschetem Pavla Hela, nebo kdo přesně sedí v tom Porschetu, zřejmě podle týmu a jestli to úplně nesedí. Těžko povedat, lebo... Ano, Petr Stavina. Petr Stavina, ale za ním je Ferrari, ale to je už okolo zpátky, takže to není momentální soupeř pro Porsche Petra Staviny a Petr Stavina dělá hrubku. Přesně o tom jsme mluvili, tady se opravdu může stát cokoliv a to je hodně času. Stráveného právě tam v té bariéře a z toho vytěží nejvíc Denis Zeťa, který už stáhl opravdu tu ztrátu hodně. A vidíme, že už je na kontakt, takže tady bude určitě nejbližší souboj. Taky bude důležité, jak velké poškození Petr Stavina má, ale vidíme, že Denis Zeťák jde skvěle a už za chvilku bude nalepen na zádi Porschete. Tak v této šikaně velmi ztratil. Ostal nabúraný přímo před kom a má problém se ho těla dostat. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dělej. Tak vidíme, že opravdu Denis Zeťák stahuje v každé zatáčce opravdu pomalu sekundy a už opravdu myslím si, že rozdíl mezi těmito dvoumi vozy není už ani sekunda a každou chvilku se bude chtít Denis Zeťák dostat přes Petra Stavinu. Přesně jako hovoríš, je to okolo 7000 sekundy, takže velmi rychle, možno v průběhu jednoho dvou kol půjde před něho. No, vzhledem k rychlosti, tak si myslím, že to bude možná během půl kola, protože ta rychlost je opravdu rozdílná mezi těmito dvěma jezdci. A teďka už Denis Zeťák hledá, kudy by se dostal, vybírá si tu vnitřní stopu a vypadá to, že by to mohlo být, protože na brzdy přece jenom ta Audina je mnohem lepší s Denisem Zeťákem a je to tak. Petr Stavina se ani moc nebránil, myslím si, že opravdu to neměl smysl, protože ta rychlost, jak vidíme, je opravdu jinde. Denis Zeťák už dokázal podjet o sekundu, o dvě během jedné rovinky. Tak Denis Zeťák, jako jsem povedal, už talent ukázal, takže je to aj o rychlosti Audiny a je to hlavně o jeho talente. Takže Petr Stavina tím pádem padl na páté místo, ale i tak pro Petra Stavinu to je určitě velice dobrá pozice, on nepatří mezi tu špičku a pátý místo je dobře bodovaný a kdyby si to udržel a neudělal další chybku, tak by to byl skvělý výkon. Já si osobně myslím, že vzhledem k tomu, k té účasti, si myslím, že každý bude spokojen v cíli, když dojde na bodech. Bohužel, teraz v posledných pretekoch ta účast byla poměrně nízká, takže velmi to ubližuje právě této sérii, ale určitě dneska, kdo dojde, ten boduje. Přesně tak, tady se díváme na čelo Martin. Tak, tady si vidíme Jiřího Níčeho a na první pozici je Martin Košťalík. Ne, tak ne. Tak Martin Košťalík je v boxech, to vím jistě, ale té grafice se opravdu nedá věřit. Takže momentálně bych tě požádal, Filipe, o to, jaký je pořadí. Přece jenom tvůj live streaming funguje líp. No, celkovo dneska je blbne elektronika nám, ale ano, Martin Košťalík bol prvý a momentálně je už pre ním Jirko. Takže mení se to poměrně rýchlo. Ano, Martin Košťalík byl na prvním místě s luxusním náskokem, ale musel do boxu a toho stalo momentálně první pozici. Popravdě neznám přesně pravidla, jestli je povinnost zajít do boxu, anebo tam došlo k nějakému problému, protože jinak by určitě Martin Košťalík jen tak nejel do boxu. V této seriáli, v tomto seriáli je povinnost zajít do boxov, takže určitě si bol svoju povinnou zastávku splnit. Ano, takže jestli máme informace, kdo ještě vůbec nebyl v boxech celého pole? Bohužel na live timingu tyto informace momentálně nefigurují, takže tuto informaci asi nebudeme ani mať. No ale osobně si myslím, že Jiří Níče tam nebyl v boxech. Je to... Aspoň jsem ho tam neviděl a myslím si, vzhledem k tomu... I když Martin Košťalík měl náskok přes 20 sekund, takže asi k tomu náskoku nepřišel jen tak. Opravdu kdo ví, jestli Jiří Níče už byl v boxech nebo ne. No to zjistíme během následujících 7 kol, jestli nezajede a... Tak byl a...
jestli zajde, tak bude, ale podle mě možná, že už byl, protože opravdu ten náskok 23 sekund se určitě nevytvořil jen tak. Určitě byl v boxoch, lebo neviděli jsme ho v žádné kolizi, takže byl určitě před Koščalíkom v boxoch. Takhle tady vidíme opět Ferrari Petraše ve velkých problémech. Tady se na to podíváme ještě jednou, co se tady stalo. Tady v té šikaně. A tam zavadil o zeď při výjezdu, no. A bohužel se otočil ještě tak blbě, že jenom to otočení ho stálo několik sekund, ale v jeho případě, protože nejezdí ani ve stejném kole jako hlavní favoriti, tak si myslím, že to nebude z hlediska pořadí pro něj velká strata. Tak určitě, ale velmi to urobí s psychikou, keď je toľko trvá, kým sa otočí. A v tomto Marrakeši je s tým veľký problém. Trať je veľmi tenká a s tým autom vycúvať niekedy je vážne problém. No, tady se díváme na Denise Zitáka, ktorý momentálne teda jezdí za Andrejem Chlebcem na čtvrté pozici, ale ten náskok je, no, 13 sekund. Zeťák je rozhodne rýchlejší než Chlebec, ale přece jenom během 6 kol stáhnout 13 sekund. To by musel být opravdu zeťák víc než o 2 sekundy na kolo rychlejší. A to teda nevím, jestli bude stačit zeťákovi do konce závodu, i když ono je taky jedna věc dojet a druhá věc předjet. Takže i kdyby ho dojel, tak si myslím, že Chlebec by hodně bránil tu svoji pozici. Tak Chlebec sa drží na tretej priečke, tak určite si ju bude brániť, predsa je na bedni, môžeme napovedať takto. 7 kôl je pomerne málo na to, aby dokázal takú stratu Denis Zeťák dobehnúť a myslím si, že nepríde k predbehnutiu. Samozrejme, v prípade Andrej Chlebec žiadnu chybu nespraví. Tak určite, kdyby tady byl týmový rádio, tak si myslím, že na Andreje Chlebce už tam celý tým mluví, aby zpomalil, aby aby si dával pozor, aby nepřeháněl tu svoji jízdu a snažil se udržet tu třetí pozici. Tak určitě, v tomto máš velkou pravdu. Ono na těchto předních priečkách někdy je aj problém to udržet, nakolko některý pretekáři nejsou zvyknutí jazdiť jak vpredu a keď potom zrazu jsou, tak jsou pod obrovským tlakom, takže 100% ak by sme týmové rádio počuli, tak takéto reči by sme tam počuli zaznieť. Ano, určitě pro Aston ta třetí pozice bude velice cená, takže uvidíme, jak to bude. Určitě je škoda, že hodně jezdců zde dneska nebylo, hlavně velká škoda, že tady nebyl Martin Štefanko nebo jiní favoriti z čela. Z hlediska hlavně bodování a z hlediska toho, že ten závod přece jenom je trošku v nudnějších kolejích, protože opravdu to pole se velice natáhlo a opravdu si myslím, že není moc na co se dívat, a když to někdo nepošel do svodidel. Presne tak, Martin Štefanko je veľká škoda, že nenastúpil do týchto pretekov. Samozrejme je to pochopiteľné, keď má technické problémy a asi by z toho závodu nič nebolo. Zároveň chcem tak trošku upozorniť, že s Martinkom Štefankou ideme pripravovať interview, ktoré vám v priebehu týždňa prinesieme. Áno, na to sa určite budeme tešiť, sám som zvedavý, co v tom interview zazní. Bude to určitě, dneska je to strata pro Štefanka tak jako tak, jestli Jiří Ničeta dokončí ten závod na té druhé pozici. Uvidíme, jak se to ještě vyvine, teďka netuším, kolik závodů zbývá. Před námi jsou dva závody, nasledující závod se jde v Španělsku, ak se nemýlím, tak vo Valencii a hneď na to poslední závody vrcholí dvojhodinovým pretekom v Nordschleife v Nemecku, čo bude, ako sa okruhu hovorí, zelené peklo, takže uvidíme, ako to bude. V každom prípade, ak dneska Jiří Nájc Niče príde do cieľa, tak Štefanko bude mať tým pádom veľkú stratu a myslím, že o titule je rozhodnuté. No, určite to bude hrať veľkou roli, jak sme říkali už niekoľkrát, ale vzhledem k tomu, že se končí sezóna právě v Nordschleife, tak myslím si, že během těch 2 hodinek je možné úplně všechno.
Takže ještě určitě do toho posledního závodu, jestli Štefanko bude v následujících dvou závodech účinkovat a podaří se mu vyhrát nebo rozhodně dojet před Jiřím Líčem, tak je to ještě stále hratelné. Tak, ako vravíš, to je pravda. Chcel som to vlastne takým spôsobom trošku opovedať, že Štefanko vravel, že v ďalších pretekov nevie, či nastúpi, takže toto je tiež otázne. No byla by to určitě škoda, protože doteď ten šampionát byl určitě našlapaný hlavně mezi těmito dvěmi jezdci. A byla by to velká škoda, kdyby se to rozhodlo takhle spíš na papíře, než na trati. No. Ano, jako celá sezona se vyvíjala velmi pěkně a na konci takýmto způsobem to ukončení bude velmi smutné, takže rád by som sa mýlil a rád by som bol, keby Štefanko v nasledujúcich závodoch nakoniec nastúpil. Ja som s ním hovoril osobne a nevyzeralo to zrovna nádejne, ale dúfajme, že sa to podarí. Tak určitě budem držet Štefankovi palce, aby mohl závodit v těch posledních dvou závodech a aby nám to minimálně ještě trošku zdramatizoval ten závěr šampionátu, bylo by to určitě příhodné a doufejme, že z toho dočkáme a že v zeleném pekle bude vrcholit celá sezona GT1 a to z hlediska i vyvrcholení šampionátu mezi těmito dvěma jezdci. Tak bude to v každém případě zajímavé a zároveň doufajme alebo verme, že v tomto závodě poslednom bude aj veľká účasť, nakoľko v tom Nordschleife nebude čo sledovať, keď budeme mať také rozostupy ako tu v Marrakeši. Áno, dúfajme, že tam to bude trošku našlapanejší a hlavne, že tam bude trošku väčší účasť, pretože opravdu, nechci to říkať, tá účasť je dneska opravdu bídna. Opravdu, aby sa nám na trati projíždilo 7 jezdcov více menej od začátku, tak to opravdu není to, co by sme chteli vidieť. Veľmi to nášmu virtuálnemu športu ubližuje takáto účasť. Dúfali sme pred závodmi, že do pretekov nastúpi aspoň 11-12 jazdcov. Nakoniec, ako bolo teraz povedané, vidíme ani nie 10, takže účasť smutná a dúfajme, že sa to do posledných pretekov ešte opraví. Uvidíme, určite by to bylo príhodné. Snad to tak bude. No ale nám za dvě kola už končí tento závod Marrakeši, trošku nudný závod, ale z hlediska bodování pro určité jezdce určitě důležitý, pro nějaké tyto jezdce šťastný, pro nějaký velice nešťastný. Ono někdy získat takýmto způsobem body alebo nějaké vítězstvo je tiež na škodu, pravím to z vlastní zkušenosti, kedy jazdca ani nějak extra netěší, že tě body získal. Ano, určitě není to pro samotného jezdce to nejlepší, získat body způsobem, že hlavní konkurent nejede, ovšem samozřejmě je to virtuální motorsport, prostě to se stává, v závodech vypadávají jezdci, nenastoupí kvůli technickým problémům. Tohle je motorsport jak v reálu, tak ve virtuálu. Prostě nemůže se na to každý ohlížet. Prostě každý jede ten svůj závod, jede proto, aby získal nejvíc bodů, jede pro titul a hold, tohle je ta černá stránka, ta stínná stránka motorsportu, ale bohužel takhle to bylo vždycky a takhle to bude furt. Presne ako hovoríš, súhlasím plno s tebou. Bohužiaľ je to individuálne, každý ide za seba a nemôžeme pozerať na to, že napríklad v dnešnom závode nenastúpil Martin Štefanko, aby teraz Jiří Líče neišiel. On to hoci vravel pred samotnými pretekmi, že nenastúpi, myslím si, že urobil by veľkú chybu, ktorá by ho vlastne zbytočne mohla aj stať titul. Áno, sám s tým mám veľce dobrou skúsenosť. Opravdu jezdec chce vyhrát a i když je to krajně nemorální, prostě je to tak a potom samozřejmě toho jezdec může litovat, když si nenastoupí, může se stát něco dalšího v dalším závodě a konkurent na vás určitě v závodě nebude koukat, že jste vypadli nebo máte technické problémy. Ale tady už vidíme přijíždět Jiřího Líčeho, který teda vítězí v závodě v Marrakeši a dojel si pro plný počet bodů a tím pádem se zpátky dostává do čela průběžného bodování.
Druhý nám protne celou pásku druhý vůz Ford GT a to Martin Košťálik s 10-sekundovou ztrátou. No a třetí, myslím si, že celkem překvapení, a to je Andrej Chlebec, který pro Aston získává určitě velice krásné stupně vítězů. Ta ztráta byla sice velká, ale je na bedně a to určitě je velice potěšitelné pro Aston Martin. No a čtvrtý nám nedojde, asi Denis Zeťák, protože Denis Zeťák tady stojí v jedné ze zatáček. No a tady bohužel už nevidíme, co se stalo, ale pro Denisa Zeťáka je tohle velice smutný závěr, protože Denis Zeťák ještě na začátku závodu bojoval o vítězství a nakonec to končí takhle a vypadá to, že ani nedojde do cíle. No tak to je velké neštěstí pro Audi a hlavně pro Denise Zeťáka. Denis Zeťák ukázal v minulých pretekoch, že má na to, aby vyťazil a je škoda dnešnej kolízy a teda tomuto záverečnému vypadnutiu, že vlastne ani nepríde na tej štvrtej priečke, na ktorej pôvodne prísť mal. Takže veľká smola pre tohto nádeného jazdca. Takže to byl závod Marrakeši, který teda ovládl tým Ford GT. Samozřejmě ovládl ho tím způsobem, že neměl soupeře. Prostě dneska opravdu tam nebyl nikdo jiný, kdo by výkonnostně stačil Fordu GT, jediný Denis Zeťák, ale viděli jsme, že Denis Zeťák bohužel přece jenom ještě není úplně možná s těma zkušenostma na tom nejlíp a bohužel udělal moc chyb na to, aby mohl dneska konkurovat této značce. Možno byl Denis Zeťák i pod nějakým mírným tlakem a možno právě na tom se prejavili tie problémy, ktoré v dnešnom preteku zažil. Takže môže to byť aj v tom a zároveň Marrakeš je sám o sebe veľmi ťažký, takže to je ďalšia vec, ktorá to mohla spôsobiť. Takže tohle byl závod Marrakeši. Omlouvám se za FETV, protože přece jen tento přenos nebyl nejplynulejší, měli jsme technické problémy, které bohužel nás už trápí docela dlouho. Ale určitě ta skvělá zpráva je, že za měsíc a půl přece jenom technicky budeme na tom daleko líp, měli bychom přejít do HD přenosů naprosto plynulých a mělo by těch přenosů být daleko víc, takže určitě budou nás světlé zítřky během toho měsíce a půl, osobně nevím, jak budou ty další přenosy, určitě se pokusíme minimálně dostavit na ten Nordschleife, kde bude velké finále. Ale opravdu nezaručuju tu situaci, bohužel momentálně ta technika není úplně nejlepší a zatím to budeme muset minimálně přetrpět přes ten Nordschleife a možná Španělsko, potom by se to mělo už výrazně zlepšit na nové sezony. Tak v každém případě budeme na oficiálnom webe informovat, v případě, že bychom se skôr ako na ten Nordschleife nenechali počuť prostredníctvom live v timingu, live prenosu, tak budeme informovať aspoň tlačovými správami. Takže dúfajme, že všetko sa bude vyvíjať tak, ako si to prajeme. Ano, tak doufám, že se vám aspoň částečně tento závod líbil. Opravdu nebylo nic moc k vidění, ale snad příště to bude lepší. Dnešním přenosem jsme vás teda provázeli já, Jan Pospíšil a Filip Pete, doufejme, že se uvidíme na jednom z dalších závodů a že to bude o něco lepší. Potom případně, kdyby byly problémy, tak se uvidíme aspoň za ten měsíc a půl už přece jenom při HD přenosech a při mnohem lepší technice. Já se zatím loučím a budu se těšit někdy příště. Děkujeme za pozornost a podobně já se sami loučím.